No, takže čau, já jsem Marin a já vás vítám u dalšího randomologu a tento randomolog je po kratší dobečce, ale já myslím, že vám to vůbec nevadí, protože pod minulým randomologem je 10 lajků, což je úplně mega na randomolog, který dřív prostě nebyl tolik žádný, takže fakt jsem se tak rozhodl, že prostě ty randomlogy budu točit častěji a jak možná si říkáte, že vás mám nějak daleko. Třeba takhle prostě. Pohoda, jahoda, je tam je lampička, která na mě svítí. A můžu se tady s váma takhle klidně. Pohoda, jahoda, jak má být. Ano, pohoda jste to správně. Skoupili jsme si s Johnem selfie tyč. Proto taky, my jsme si ji prostě rozhodli koupit, protože se vám randomlogy líbí, takže teďka by mohly být ty random vlogy, já se vás tady položím takhle, by mohly být lepší. A takže tak. Potom bych vám chtěl ještě říct, že za jak dlouho? Za hodinu a půl máme, nebo mám já livestream, takže určitě přijďte. A můžete však ten livestream sdílet. Livestream však máte dole v popisku videa, takže se tam podívejte. A sdílejte, dejte like na ten livestream, můžete jít na to video. Dále bych se vám chtěl říct, že chtěl jsem vám říct GTA 5. Je o to fakt mega velký zájem, ale prostě Johnnyho, takhle, prostě já jsem měl, asi jak víte, jestli někdo ví moje pravý jméno, což asi všichni vědí. To je jedno, tak 11. listopadu, jo, listopadu, tak je listopad, mám svátek. A ono prostě tam prostě byl takový, prostě aby se tom, jako, aby byla oslava, tak prostě tam bylo, že mamka byla do v práci, pak teta byla v práci, takhle prostě bylo na střídačku. A takže to tak jako nešlo nějak, jako, aby to bylo přímo třeba 11. A tak to vyšlo až na zítřek, což je v sobotu, a to bude 21. Takže to bude mít oslavu narození ne, ale svátku. Takže asi tak. A Johnny ho napadlo, že by mi koupil, nebo že by mamka, no prostě mamka i Johnny, že by koupili GTA 5 mi ke svátku. Možná si říkali trošku drahý dárek na svátek, ale nechtělo se nám čekat prostě do Vánoc, chápete. Ale fakt jako já jsem mu ničeho nevěděl, jo. Prostě a teďka Johnny jednou tam přišel a ty říká, Marin, já jsem, mě napadlo jednou, že bychom ti mohli k svátku koupit GTA 5. Já jsem se na to ptal mamky a akorát jsem za to schytal bídu, že si GTA 5 kupovat nebudem, protože prej to je moc násilný a že by s tím byly nějaký problémy, jakože prostě by to bylo nějak násilný a tak, prostě různý takový ty sračky, víte co prostě. A tohle mě trošku už to na těch na mamce a taťkovi prostě, že prostě jim vadí prostě takovýhle hry. Já jsem byl vlastně, my s Juni vlastně můžeme být vůbec rádi, že si můžeme prostě zahrát GTA San Andreas, který jsem si stáhl a jsem vlastně rád, že to vůbec můžeme hrát, jako nevím, jako vědí, že hrajem GTA San Andreas, ale nějak jim to nevadí a zajímalo mě, proč jako jim vadí, když už ta hrajem to San Andreasko, proč nemůžeme hrát pětku. Takže to bohužel nevyšlo, takže já jsem si řekl, ty vole, takže my si nemůžeme koupit GTA 5 a jako to. A je to tak žádaný, tak jako sakra, co mám dělat. Dobře, jsem si jednou sedl. Nastavoval jsem si pár souborů z GTA 5, prostě různý věci. Poradil jsem lidi a řekl to tak, asi takhle. Já celý, když napíšete, jak si na YouTube, jak si napíšete, jak stáhnout GTA 5. Všechny tutoriály by se vám mohl říct naspaměť do každý minuty by se na to mohl říct. Protože třeba já vám řeknu, už jednou jsem stahoval GTA 5, tam to nějak nešlo, protože to po mně chtělo kód. I když v tom tutoriálu to takhle vůbec nebylo, nechápu. Pak jsem ještě se víckrát zkoušel, že jo. Tak jsem se řekl, jo, stáhnu si uTorrent. Stáhl jsem si uTorrent a tak jsem včera jsem přes noc stahoval GTA 5. 60 GB, říkám, dobrý. Tak jsem to stáhl, přišel jsem ze školy, byl čtvrtý, zasel jsem si k tomu, pustil jsem si k tomu ten tutoriál přímo. Dělal jsem kroky podle toho kripla, který to tam ukazoval.
Úplně jsem to dělal stejně, ale já, debil, jsem si nepřečetl popisek videa. Hned, sice jsem mu rozklikal, aby jsem se mohl dostat na ty odkazy, ale bylo tam napsané. Crack platí pouze pro Windows 7. Pro Windows 7. Děkuju pěkně, píčo. Protože já mám Windows 10. OK? OK. Byl to jeden z nejlepších tutoriálů. Takže jsem se na to mohl pěkně vysvět. Asi tak. Takže mě to celkem dost nasralo, protože už nevím, kde mám stáhnout GTA 5. Prostě jsem prdeli. Asi takhle bych vám to řekl. Nevím, co mám dělat, když vy chcete GTA 5 a všechny tutoriály už jsem si prostě stáhl, všechny soubory už jsem se všechno smazal, protože tam já, kdyby jsem tam měl ty soubory, tak už mám přes vole 1 terabajt, no přes 20 terabajtů ty vole na počítači, což nemá ani ten, to mé úložiště. Takže, lidi, jo, nevím, co s tím budem dělat s Johnem, protože GTA 5 si prostě na 99,9% koupit nemůžem. Bezva. Takže já jsem si řekl, protože mě to fakt nasralo, když jsem se fakt s tím přes noc, a ještě když jsem byl ve škole, si to stahovalo. Přijdu domů, já natíšený jak kretén, že si to stáhnu, kreknu. Natočím let's play. Vydám ho, vy budete mít radost, já taky udělám livestreaming z GTA 5. Jo? Hovno. To mě nejvíc nasralo tohle, prostě to je úplně na hovno. Takže nevím, co mám dělat, když mi napište do komentářů, co mám dělat. Jako jestli si říká, tak si to kup sám, Marine, ne. Či je problém? Problém v rodičích. Přesně tak. Protože sem přijde pošta, já budu ve škole, máma bude doma, tam v práci, nebo to je obráceně, já nevím. Prostě přijde balíček, vole, ty jsi Koláš Martin, ty vole, ty jsi něco objednal? Ne, já jsem si nic neobjednal, víš co, jako máme, já jsem si nic neobjednal. Každá se na to podívám, šup GTA 5, šupnu a instaluju na zdar. Ne, takhle to prostě nepůjde. Takhle to prostě nepůjde. Mi, takže lidi, jsem zpátky, už jsem to vyřešil, prostě mě nikdo musí volat, když zrovna tady vloguju jeden vlog, ty vole. Což mě celkem štve, ale to nevadí. Jinak tady tu tyč mám roztáhlou na plno, mám je na kousek prostě. Takže to zatím stačí, ale prostě tu selfie jsem si koupil ne na to, abych tady doma seděl, takhle tady vlogoval. Ne to prostě třeba půjdu ze školy, nebo pak když půjdu ze školy, tak někam půjdu, natočím pro vás random vlog, bude to lepší, než takhle být doma. To bylo vlastně tak všechno. Když tak můžete, jestli máte někde Eurotrack Simulator 2 multiplayer, určitě můžete přijít a můžeme si spolu zahrát. Přijďte i na livestream, bude to fakt bezvadný livestream. Jak říkám, plánuji udělat stream z GTA 5, prostě jen celý GTA 5. Ale už jsem to vysvětloval, prostě to asi neklapne. Budu se fakt na 100%, na 1000% snažit, aby jsem si to stáhl. Ale prostě já si myslím, že to prostě nepůjde, protože když tam někdo si dá, ještě jsem nejvíc líbí na těch tutoriálech, když tam někdo řekne. Takže lidi, já jsem, tady si stáhnu tady ten soubor z uložta, který jsem tam dal já, a já si to pak jak ten největší kretén stáhnu, a přitom to vůbec nefunguje podle tutoriálu, úplně přesně, do detailu všechno udělám přesně, ale ono to prostě stejně jak nejde, prostě to stejně jak nejde, takže jako bezvadný. Jinak lidi, možná si říkáte, no, to asi neříkáte, ale prostě, že mi to nevzal počítač a takový stračky prostě, utáhne mi to počítač lidi, utáhne mi to počítač, už mám všechno, už mám všechno uvěřený, když jsem si to chtěl kupovat, tak prostě už jsem si to všechno podíval, všechno vím, všechno znám, takže všechno mi prostě půjde. Nebo se ani sekat, místo tam mám jak nasráno, že bych tam mohl sát aspoň 3 GTAčka, 60 GB, takže asi takhle. Jinak, co bych vám asi tak řekl, nevím. Jo, že se můžete těšit na dva předvánoční speciály a dva vánoční speciály. Jeden bude vlastně ode mě a jeden od Johnnyho, jeden bude předvánočnímu, jeden předvánoční Johnnyho, jeden vánočnímu, jeden vánoční Johnnyho. To vám nebudu říkat co, ale pokud nasledujete úplně od prvního videa, tak víte, co to vlastně znamená. Bude to úplně stejný, akorát nějaký vychytávky tam přece jenom budou, už jsme na vyšším levelu tady.
jsme tady. Takže je to bez a taky proto říkám, chci si koupit GTA 5 a protože nejsme už tady, ale jsme až tady, možná tady. Takže, jakože nejsme až tam, kde je Gogo, až tam nahoře u stropu, to nejsme, ale jsme prostě tady nahoře na naši, nad mým mobilem. To bylo asi všechno, já se s vámi loučím. Tady ten random vlog je dlouhý, 2 minuty, což je bezvadný, já vám všechno, kdyby vás někoho zajímalo, je, jak je tady ta týč dlouhá, tak není problém, no ono by šlo vytáhnout víc, ale já moc nechci, no. Asi takhle. Ale asi ne takhle, to není moc dobře slyšet, takže a takhle to bylo dobrý, tyhle třeba na Eurotrack, víte co lidi, prostě takhle mu tady bylo. Ligovka, já se vás tady přehodím takhle přesto, ale asi jste mě moc dobře neslyšeli. Já myslím, že to nevadí. To bylo asi pro toto video všechno, já se s vámi loučím. Pokud se vám toto video líbilo, dejte určitě liker. A pokud byste chtěli být informovaní o dalších videích z kanálu ColdGame.cz, tak dejte odběrný subscribe, tady můžete vidět, jak tady mám Bully Hockey živě puštěný, protože se na něj za chvilku půjdu podívat, že před streamkem hezky. Takže to by bylo to všechno, pokud se vám to líbilo, zapište like, odběr, sdělejte toto video, sdělejte stream, přijďte na stream, dejte like na stream, dejte like tady na to video, to bylo všechno, já se vám lučím, jo, jinak tady ta selfie tyž stála 5 kilo, jo, nepište do komentářů, že to je moc drahý, na nás to moc drahý není, já se vám lučím, budu se vás těšit a zatím čau. Jo a ještě lidi, jestli si říkáte ty vole Marine, tak máš selfie, když jako vypni tady tím, jenže mi to trošku nejde spárovat s mým mobilem. To jedna se samoučím a zatím čau.